Dělej, ty zdochlý jak. Zlatí, čekej. Zas někdo volá? Pusta? Tak mrzkom, ani dělej. Teenager zheblej. Skoro. Everest, 22 km. A... Tady v odsadě 2,2 km Everest. Paráda. Ne. Tak to se tam vlítne mrknout. Zlatí! Kde je? Zlatí! Koukej, tak už bude za chvíli nahoře. Anule, dělej. Lenia už zmizla. Anule. Ty bzdocha. Šup. A mrskej do těch schodů. A dělej. Ší.